Je březen roku 2035, alespoň podle kalendáře. Příroda už dávno ztratila své cykly. Ne, že by na tom záleželo, stejně všichni pracujeme z domova. Kvůli omezování rizika nákazy a snížení uhlíkové stopy, ale hlavně, protože to je pro firmy levnější. Jsem technik donáškových dronů. Občas se dostanu dál za město, když se nějaký porouchá a já ho jedu převést do depa. Ale ani to už nebude trvat dlouho. Automatizace je téměř dokončena. Brzy už firmy nebudou potřebovat skoro nikoho. Těším se, až spadne další dron, abych mohl z domu. Zmizím na chvíli z dohledu všech kamer, kontrol a sledování. Nemáme žádnou svobodu, žádné soukromí. Vše je sledované na limit a vše se zapisuje na naši ID kartu. Můj zdravotní mikročip kontroluje mé krevní hodnoty a teplotu. Jakmile jsem rizikový podle tabulek, které vláda stále mění, musím zůstat v karanténě. Má žena také. Daň za to, že žijeme spolu. Nevlastníme už vůbec nic, ani oblečení. Vše se musí sdílet, prý je to více ekonomické. Nemáme ani svou národní vládu, ani žádný majetek. Všechno řídí nadnárodní instituce. Zoufalé vlny migrantů se táhnou všemi kontinenty, ale před beznadějí dnešního světa není kam utéct. Kultura se vytrácí stejně jako naděje těch, kteří systému nevěří. Z lidí se stávají prázdné loutky. Říkáš si, proč systém poslouchat? Pokud poruším karanténu, hrozí mi vězení. Přijdu o práci, peníze i další výhody nás očkovaných. Byt jsem ztratil už dávno, stejně jako dům a restauraci, které jsem vybudoval. Lockdowny si vybrali svou daň. Jo, při karanténě se o nás systém postará. Chytrá lednice nahlásí stav zásob a centrála dle mých zdravotních údajů vybere vhodné léky. Drony dodají vše potřebné. Platba se strhne z našeho digitálního kreditu. A návštěva u lékaře? Ty už neexistují. Jsou nehygienické. Kdo nemá práci, nevadí. Pobírá bezpodmínečný plat. Stačí být poslušný a podřídit se. Můj syn to tak neudělal. Odmítl očkování i zdravotní čip a přišel o všechno. Roky jsem ho už neviděl. Za svobodu i názor se platí krutou daní. Společnost tě vyloučí. Systém pro nepřizpůsobivé nemá místo. Jeden centrální ekonomický systém, jeden ID systém. Je úplně jedno, kde se nacházíš. Jakmile tě systém vyloučí, v téhle společnosti si skončil. Je březen roku 2035. Slunce září na modré obloze a vůně čerstvých květů se nese vzduchem. Jsem učitelka a právě odjíždím se svou třídou do malé lesní usedlosti. Děti se tam učí vlastníma rukama pečovat o přírodu, zpracovávat ovoce a zeleninu, čistit studánky a sázet stromky. Jsem v práci nadšená. Vidím, jak to děti baví. Učí se, jak mít dobrý vztah k přírodě, k sobě i k druhým. Dozvídají se o duchovní podstatě bytí. Ukazujeme jim, jak být sami sebou, být svobodní a současně odpovědní za své chování. Po pandemii a následné finanční krizi se toho dost změnilo. Automatizaci jsme využili jako příležitost k tomu, abychom trávili více času s našimi dětmi a duchovně rozvíjeli sami sebe. Žijeme v komunitách z malých obcí, hodně propojení s přírodou. Se sousedy využíváme výměnný obchod. Mnoho věcí dobrovolně sdílíme, včetně aut. Převzali jsme pod svoji péči i vodní zdroje. Víme, že bez čisté vody, půdy a lesů nepřežijeme. Že toto je naše opravdové bohatství. Život na venkově už není taková dřina jako dřív. Pomáhají nám k tomu nové technologie. Přírodě se dost ulevilo novým způsobem likvidace odpadů a dokonce máme i úplně nové zdroje energie.
I to vše nám umožnilo podporovat komunity navzájem. I hned víme, když je někde něčeho nedostatek, nebo je potřeba jiná pomoc. Náš přístup ke zdraví se také proměnil. Naplno jsme si uvědomili, jak moc psychika a smýšlení rozhodují o zdraví a nemoci. Více využíváme přírodních léků, bylin a nové technologie pro diagnostiku a celkovou harmonizaci těla. Všechny typy léčení jsou nám k dispozici, včetně klasické medicíny. Pandemie nás naučila, že je potřeba posilovat imunitu přirozenou cestou, cvičením a snižováním stresu. I přes občasná škobrtnutí se snažíme žít se ctí. Když se děje nějaká veliká nepravost, víme, že instituce ctí naše základní lidská práva a svobody a soudy rozhodují spravedlivě. Svět se spojil v pomoci rozvojovým a klimatickou změnou zasaženým oblastem a tak migrační vlny ustaly. Kultury se obohacují navzájem s touhou spolupracovat a naučit se o té druhé více. Naše sociální vazby jsou mnohem silnější. Pochopili jsme, že jeden bez druhého nemůžeme žít. Víme, že náš život má smysl, když tu jsme jeden pro druhého s respektem a láskou. Thank you.